Ahoj lidi, to jsem já, Píděc LP a tohle je moje informačka. Budu tady natáčet já, můj kámoš Havel, kámoš Sebaburt, Husar 6, Insert a já jsem teda Píděc LP a tady to je i dokázáno. Budu natáčet videa z Minecraftu, z Happy Wheels, z GTA San Andreas a možná i z Counter Strikeu. A také z Mafie 1. A tohle je konec mojí informačky, takže ahoj, ahoj.